Strana 33, cvičení 2. Přečteme si zadání. Pojmenujte čtyřúhelník, změřte jeho strany a vypočítejte obvod. Tak úloha A. No, pojmenujte ten čtyřúhelník. Já asi nejdříve, protože to bude něco koso. A teďka koso, čtverec nebo kosodelník. Tak, 2 cm. 2 cm. 2 cm 2 cm. Takže všechny strany stejně dlouhé, čili je to kosočtverec, který má všechny strany dlouhé 2 cm. Obvod takového kosočtverce je čtyřikrát. ta jedna strana, takže 4 dva 2 ještě jsem tady zapomněl. Obvod rovná se 2 cm. Obvod rovná se 8 cm. Tak se podíváme. Kosočtverec 4 x 2 cm, 8 cm. Obvod, výborně. Úloha B. No, nejdřív pojmenovat. Tak tohleto kosodelník ani kosočtverec není. Tohle je různoběžník, tohle je lichoběžník. Lichoběžník, li, cho. Běžník a teďka obvod. Tak, no tady budeme muset víc měřit. Jeden centimetr, takže já si to tam zapíši. Teďka tady tu stranu, 3 centimetry. Tak, teďka a tyhle dvě by asi mohly být stejně dlouhé. Dva centimetry a teďka... Jo, je to také 2 cm. Tak, takový obvod u tohoto lichoběžníku je prostě součet všech strán. Takže 3 cm plus 2 cm plus 1 cm, to už jsme 5, 6 na 6, plus 2 cm obvod rovná se 8 cm. Podíváme se na řešení. Lichoběžník, ano. Máme správně. C. Tak, kosočtverec, to nebude. Tohle jasně není, ale teď se ještě přesvědčím. 2 cm, 2 cm, 1 cm, 1 cm. Takže tohle to je koso, del čili obdelník na šišato 2 cm tady 2 cm tady, cm tady 1 cm tady 1 cm tady já bych pro ten obvod mohl využít vzoreček obvodu obdelníku protože tohle je stejné a tohle to je stejné takže je to dvakrát součet sousedních stran, takže v našem případě 2 x 2 cm plus 1 cm obvod rovná se 2 x 3 cm obvod rovná se 6 cm. Tak úloha C máme ji také dobře, kosodelník, já jsem napsal i tu čárku dobře, ne kosodelník, ale kosodelník jako obdélník. Tak a tohle to mám taky správně. Bezvadný, takže co jsem? Procvičil jsem si pojmenovávání čtyřúhelníků a ještě jsem si procvičil ve výpočtu obvodu těchto čtyřúhelníků.